Balování lov. Vanes. Lov. Je to takové to kolečky. Au. Jde ti to vanesko. Jo, ale hned. Tady máme takového čučánka. Tady máme takový toho. No a teď je rychlej. Jsme to udělali. A už tam co si je, že jo? Jo, to jde vidět. Hotovo. Tak, tady to máme, tak a tak. Tato vím domeček a papír. No, jak to to obloupneš ty? To tam má být. A tohle je konec tohohle videa, potom se uvidíme jinde a čau. Ahoj.